Dneska tady proběhla tisková konference k uvedení nového seriálu, který se jmenuje Nemocnice Motol. Ten seriál poběží od 3. března, každý čtvrtek na Primě, hned po zprávách, čili 20.15 proti ordinaci v Růžové zahradě, takže jsme zvědaví, jak skutečné příběhy skutečných lékařů a skutečných pacientů se povedou jako v porovnání s fikcí. Petra je mladá pacientka, sportovkyně, která z ničeho nic začala velmi špatně dýchat, čili bolet záda. A problém byl v tom, že jí nikdo tomu nepřikládal žádný význam a ona sama si musela vyžádat rentgenový snímek plic, kde byl diagnostikován obrovský tumor nitrohrudní, který přetlačoval srdce a jasně vysvětloval její potíže. A problém byl v tom, že byla diagnostikovaná v okresním velkém českém městě a tam jí bylo řečeno, že už se s touto situací nedá dělat nic, že má jít domů a že má čekat na to, jak se bude ten stav vyvíjet. A ona má výbornou rodinu a velkou podporu, tak začali složitě schánět nějaké cesty, jestli přece by ta situace neměla řešení. A touto klikatou cestou se dostala k nám, což je ten zásadní problém, protože když si někde někdo neví s něčím rady, tak by tu situaci měl konzultovat například v naší nemocnici. Nakonec jsem úspěšně teda s doktorem zvládla tady tu operaci a jsem jim strašně za to vděčná, že mě dali dohromady ještě. Situace, které nemají řešení, mít řešení můžou. No. To je ta základní zpráva toho příběhu z našeho pohledu.